Já tady Margita se Chaloupníku. Podívejte na toho krásného, naše malého holoubla. No, teď je březen. A takhle krásně už máme vylihlý, krásný mládě. No, já musela dát na tácek, protože ono to potřebuje tepličko, viď? No, to potřebuje tepličko, podívejte, jak je to krásné. No, očička má krásný. No, a už lezou péži, no, už bude péži. No, pošlu do nás od video a musím chvátat, aby nenastyl. Mějte se hezky, Margita Stehlíková.